Okay. Timer's ready. Contestants ready. 3, 2, 1, go! Karel Divíš, Petrovic z Ostrakonic, Martin Roušal z Liberce. Karlovi patří velmi slušný čas této disciplíně, tak uvidíme, jestli ho dnes bude atakovat. Záleží to samozřejmě taky na vás, jak ho požadete dopředu. Čas pod 20 sekund, výborná práce. A 2, 24.